Dá fena, pak jde ta skvělá fena. Tak prostě jde. Tam to dá do romy a nedá. Ale je lepší, než ta fena zajít. Ale to má před sebou ještě. Já poděkuji do skvělej feně. Vás to vidíte, jo? Hezky! Je to v rodině. Hele, tak hezky běhejte, ať vidíme. Ty ne, elegantní. Ke mně. To těžký, oba jsou pěkný, jo? Já vím, že je teplo, jo? Ale já jsem nemůžu rozhodnout, jo? Tak si tam zpátky, jo? Jo, tak tohle nemá chybu, jako. Je to jedno. Je to jedno. Daisy nejlepší. No, Daisy, hezky. A u mě víte, že ta mladá fena. Jo. Super. Hezky. Tak, No vidíš, ale ty jo. Super. Jaké jsou vaše pocity? To nemůžu vůbec říct.